Pokud nebude ratifikována Lisabonská smlouva a v případě irského ano, díky nepodpisu českého prezidenta, tak bude redukována Evropská komise. Nepochybně názor té 26 bez České republiky bude byla redukována právě o Českou republiku. A i kdyby náhodou procedurálně toto neprošlo, kdyby se o tom mělo hlasovat jednomyslně a Češi byli proti, tak Evropský parlament nepochybně českého komisaře neschválí. Já myslím, že vystavovat se takovému riziku je nesmyslné. Naše skupina v Evropském parlamentu, tedy skupina evropských konzervativců a reformistů, podpořila pana Barrosa při jeho volbě předsedy Evropské komise. Bez našich hlasů by se tím předsedou nestal a proto očekáváme, že to také zohlední při sestavování nové komise, při přidělování portfolia České republice a že se bude chovat k České republice v tomto ohledu vstřícně. A o tom také mimo jiné bylo jednání předsedy ODS Topolánka s panem Barrosem. Musím říct, že tak, jak jsem spojil svoji politickou kariéru s ratifikací Lisabonské smlouvy v obou komorách parlamentu a bylo to pro mě jako předsedu strany, která měla výhrady velmi složité, tak i svoji další politickou kariéru míním spojit s tímto krokem, protože si nemíním vzít na odpovědnost to, že by Česká republika byla bez komisaře. To jsou opravdu nezvykle silná slova. Řekl je pan předseda Topolánek po jednání s Barrosem. Víte, já bych úplně klidně tady tohleto dohrál a řekl bych, že mít nebo nemít eurokomisaře, anebo mít a nebo nemít suverenitu České republiky, jsou pro mě hodnoty, které se srovnat vůbec nedají, takže já bych úplně klidně eurokomisaře oželel. Nakonec jednoho eurokomisaře tady 5 let máme a valná většina obyvatel, předpokládám, vůbec neví, co pan eurokomisař vůbec udělal, takže já si myslím, že pro nás je daleko podstatnější hodnota v klidu zvážit, v klidu rozvážit, v klidu vyčkat dalšího posudku ústavního soudu a na základě toho se rozhodnout.